Tak schválně, místo předsedkyně Europlam parlamentu Kaliová je ve vazbě. Takže tady máme informace o tom, že v pátek totiž došlo k policejní razi v Bruselu kvůli tomu, že byla řada podezřelých z korupčních, z korupčních záležitostí a praní špinavých peněz a byly to i vysocí představitelé tady Evropského parlamentu, a v tomto případě tedy místopředsedkyně, nebo jak já jsem to teda absorboval původně vice president. A o co tady jde? O co tady jde? V první řadě je nutné teda uvést, že předsed je v Evropském parlamentu víc, takže to není tak, jako že najednou, a někdo se dostal až tak vysoko, je to samozřejmě něco, že někdo se tam dostal takhle vysoko, ale není to tak, že by to byl jeden člověk infiltrovaný do toho. Uh, tuším, že jich je čtrnáct, takže to není, jako aby jsme, aby jsme to dali jako do perspektivy, že to není prostě tak, že a, tady ta část toho Evropského parlamentu je kompletně ovládnutá, ne jeden člověk, který uh, je součástí téhle korupční afery. O, čem, o co by mělo jít? Podle, podle těch informací, které máme, tak uh, momentálně jsou teda ve vazbě čtyři lidé, uh, jsou čtyři lidé, uh, kteří jsou uh, především především z ze socialistických, uh, levicových levicových stran, jak se zdá, který byli uh, nějakým způsobem teda dotáhnutí do do nějaké uh, do úplatků a teda potenciálně praní špinavých peněz, akorát tam je to trochu zamlžený, protože v podstatě ten problém je v tom, že ty úplatky se zdají, že to je rozhodně ta solidní věc, to praní špinavých peněz je spíš kvůli tomu, kdo vyšetřuje tady tyhle ty věci, jakože že oddělení úplatků a praní špinavých peněz tohle to vyšetřuje a ty je ty je teda obvinili z něčeho a zdá se, že obvinili z, toho, z těch úplatků a ne z toho praní špinavých peněz, ale jelikož je to, jelikož je to oddělení, který se zabývá i praní špinavých peněz, tak tady jakože je to hozený do toho, že, že jsou obvinění z praní špinavých peněz, což mi přijde, že aspoň podle těch informací, co já mám, se nezdá, se nezdá být to, co to skutečně je, že tady jde fakt jako jenom ty, o ty úplatky, praní špinavých peněz by to být nemělo. Ale to, co je teda důležité, je, že měli dostávat nějaké úplatky z nějaké, z nějaké, země blízkého, blízkého východu. A z nějaké země Blízkého východu, kterým měli dávat nějaké extra výhody, možná vyjednávat za jejich, jako za jejich nějaké zájmy, případně pak jako hovořit o nich prostě pěkně. Takže a teďka jde o to, že měli dostávat nejenom jako nějaké, nějaké, dárky, nějaké dary a potom nějaké právě i finanční, finanční prostředky. A tady v tomhle případě, tady v článku se přímo píše, že, že byly že dokonce podle řecké, řecké političce byly podle všeho teda zabrány pytle z penězi, které byly v jejím bytě a které měly hotovost ve výši 600 tisíc euro. Že 600 tisíc euro. A to co, je, to, co je na tom ještě úplně nejzajímavější, tak je, že sice nebylo přímo jmenováno, teda jaká, jaká země z Blízkého východu by to měla být, avšak, avšak ten Katar tam jako zaznívá docela dost. A Katar tam zaznívá už i jenom kvůli tomu, že když se právě koukneme do historie těchto, těchto politiků, tak se zdá, že občas jako o Kataru, jakože to bylo takový, jakože občas mimochodem jen tak zmíníte, že Katar je docela cool. A že je to takový jako podezřelý, že, tam, že to, co, to, co my momentálně víme, je, že teda docházelo k nějakým úplatkům, že je to nějaká země Blízkého východu a že tyhle ty politici, když mluvili o nějaký země Blícho, Blízkého východu, tak to byl Katar a mluvili o ní pozitivně. Takže neříkáme, že to je Katar, jo, v žádný případě neříkáme, že to je Katar, ale je to Katar. Jo, asi tak, tak bych to řekl. Aspoň tak to vypadá. Já jsem teda mimochodem slyšel právě to prohlášení téhle političky téhle té političky, když právě před několika týdny, tuším, že to je asi dva týdny zpátky, když mluvila, mluvila o Kataru, tak tím, tak tím, způsobem mluvila jako, že jo, Katar udělal skvělé prostě reformy, udělal skvělé věci a prostě ten Katar, tyjo, když kouknete na ten Katar, tyjo, ten Katar je Katar, ty nějaký Katar. Takže hele, možná, možná, jako, možná, tam došlo k nějakým úplatkům, teda, jako potenciálně. A co tohle co to dál znamená? A znamená to, že se, že se teda žerou, tady bruselská policie dělá svou práci, což je jako rozhodně pozitivní. Bylo by samozřejmě naivní si myslet, že, že v Evropském parlamentu není žádná, že není tam žádná šance korupce, že tam není, není absolutně nic, ačkoliv samozřejmě ty instituce samy o sobě jsou dělány tak, aby, a možnost vlastně skutečně jako v podstatě, když chcete udělat korupci v Evropském parlamentu, tak je to docela složitý, z toho důvodu, že v podstatě musíte skorumpovat několik stran No takhle, kdybyste chtěli udělat širokou, širokou korupci, tak je to fakt jako hodně, hodně složitý z toho důvodu, že máte tam teda množství politických stran, které jsou složeny z různých europoslanců, kteří musí být z různých zemí. Jo, pokud chcete mít funkční prostě politickou stranu v rámci Evropského parlamentu, tak je tam zásada, že tam musí být tuším europoslanci alespoň z pěti zemí. Jo, takže vy byste v podstatě, v podstatě musíte nejenom Podplatit ty různý členy té strany, ale zároveň musíte podplatit různý členy té strany z různých zemí. Což je docela těžký, že jo, protože musíte. Nějak ukecat. Ty zájmy jsou různé, takže je to mnohem, mnohem těžší dělat jakýkoliv korupční věci v rámci právě toho Evropského parlamentu. Neznamená to, že je to nemožný, zjevně. Neznamená to, že je to nemožný, jenom ten účinek tady těchhle těch úplatků musíte docela investovat, aby se vám to pořádně vyplatilo, jako tady v tomto případě. Což se zdá, že dokázali, dokázali nějakým způsobem. Avšak momentálně teda došlo k tomuto tomu odhalení. Čtyři, čtyři lidé jsou v současné chvíli zatčeni. Já jsem teda slyšel v jiném reportu, ale tady se to nemůže dočíst, takže možná se jenom blbě ty věci pamatuju, že těch podezřelých je snad 15 dohromady. A, takže teďka je otázka, že do jaký, do jaký míry je tohoto číslo relevantní, že to, co jsem mohl slyšet, je, že ano, že je 15 podezřelých, ale jenom čtyři z nich, čtyři z nich jsou právě členi toho Evropského parlamentu. Ten zbytek jsou v podstatě, můžou být nějaký poskoci, můžou být členi rodiny, může být prostě, prostě další, další prostě lidé, kteří už nejsou tak postavení, aby tady tohleto, ta korupce měla takový dopad, měla takový dopad na to, co by se potenciálně mohlo dít. Takže tohle je rozhodně něco, co je dobré sledovat. Myslím si, že je rozhodně fakt jako pozitivní, pozitivní to, že vlastně já se, já se takhle, já se osobně myslím, že když vidíme zásah korupčí, jako protikorupční zásahy, tak nevnímám tyhle ty věci jako jako negativní, tím stylem, že prostě há to znamená, že je korupce, protože možná jsem v tomhletom ohledu trochu politicky cynický, ale já korupci předpokládám. Jako tím nechci říct, že, že korupce je ta jediná věc, která hýbe politikou. Spíš tím chci říct, že je velice nepravděpodobný, že by někdo nebyl skorumpovaný. Když máte prostě ohromné množství lidí přece jenom přes uh, jako v rámci Evropského parlamentu, je to snad přes 700, před 700 členů, což je docela, docela dost. Takže máte dost lidí, kteří by potenciálně skorumpovali. Být mohli, takže když vidím takovýhle zásah, tak to, tak to, znamená, že evidentně se to vyšetřuje, evidentně se lidé zatýkají a evidentně tyhle ty věci jsou řešený, takže osobně vnímám takovéhle, takovéhle zprávy jako v podstatě pozitivní věc, protože Kdyby, kdybychom neviděli žádné zásahy, kdybychom neviděli žádné korupční aféry, tak to neznamená, že žádné korupční aféry neexistují nejspíš. Pravděpodobně to spíš znamená, že se korupční aféry nevyšetřují a že se korupce je prostě mnohem rozšířenější a mnohem schopnější nebýt odhalena. Takže tady v tomto případě dobrá práce, že se to děje a doufám, že všichni další budou odhaleni a všichni další budou potrestáni. Takže tak.